Ahoj, pět se vám hlásí doktor Rozec s dalším dílem Bizéry Total War Warhammer 3 a zašel Let's Play za pána démonů, prince démonů, on je princ, není pán, ne, možná je pán, ale je princ. Tak mu budeme říkat princ. My si musíme vypořádat tady s tou cháskou kyslevskou. A pak asi zalezeme do portálu, vidíme, no. Pam, tam bude chtít se dostat. Přemýšlím, jestli nebude stačit ty kyslevany nechat bejt, jestli by nám to prošlo, ale nejsem si jistý, protože jsou to dvě armády. Jednu armádu z města asi odrazím, dvě armády, to už bude moc. OK, hele, víš co, já ti začnu posouvat jako samostatně, protože to je dost. Na prd, tak mě to hází tu kameru jinam. Au! On se přesunul ke mně. Tak to je dobrý. To se mi líbí. Dobrá, tak já na něj zautočím. OK, máme připraveno všechno, asi doplněno. Víceméně pár tady slanečkových hledaček. Ještě není, ale... Těsné vítězství, střední ztráty. Můžeme za 1400 někoho převést. A, 1350, wow. Co to ovlivňuje tu cenu tohohle? Ta přízeň, co to ovlivňuje? To nemůžou být mý aktuální peníze, ne? Protože občas je to výše a nižší. Mně přijde, jak kdyby to i nějakým způsobem negoval ten nepřítel. No nevím, tak vezmeme tohle. A zabojujeme si to, protože... střední ztráty jsou na prd. On má carskou stráž. Čtyřikrát? Pětkrát? Pětkrát. A střelce čtyři. A jízdy a dvě sáně, OK. Tak jo. Tak jdem na to. To zkusíme nějak, uvidíme. Třeba to vyjde. Armáda rozmístěna, zahájíme bitvu a přesuneme se rovnou do útoku. S tím, že vy dva musíte jít pomalu. Letectvo, levé křídlo, jízda, pravé křídlo, tak. A nějaký psiska, menší psiska, slanečkovy hledačky. Ten, on je rychlej, i když jede pomalu. Okay. Aha, jemu se nedá snížit rychlost, OK. Já myslím, že se dá, jemu se nedá. Dobrá, zvláštní. No, já je asi pošlu úplně tak nějak dozadu. Třeba je donutíme se nějak natočit, otočit. Seekers! Uvidíme. Tak, už po mně tady pálej. A což znamená, že mý střelci jsou moc rychlí. Já zapomínám, že ta pěchota je strašně pomalá do prkínka. Oh my god. Tak. Co je dobrý? Teda ono, no. Ten příkaz uzamknutí té skupiny do jednoho jakoby družstva. Když to dáte pomocí, vyberete jednotky. Dáte Ctrl G a ono to vytvoří skupinu. A uzamkne ji. A když takový skupině... pak dáte útok třeba na tenhle regiment, tak on to útočí jakoby obecně v tom směru toho regimentu a zaútočí to na všechno, co stojí v cestě. Což je fajn útok, když prostě posíláte takhle více regimentů a chcete, aby prostě vytvořili nějakou tu bojovou linii tam a zaútočili. Ve dvojce to úplně nefungovalo, že dost často se stávalo, že prostě stejně všichni útočili jenom na jeden regiment, jo, ty příkazy byly takový pitomý. Tady to funguje... bych řekl mnohem lépe. Takže... jo, to je rozhodně fajn. A letectvo... jezdectvo... Ne, oni se tady nějak sformovali. Počkáme, uvidíme, co udělá. Co
Co udělají tady proti tomuhle? Zkuste se probít třeba, hoši? Tak, počkejte, uděláme tady menší konzolidaci. Tady máme těžkou pěchotu, která zevluje a nic nedělá, výborně. Tak, pošlem tu slabší jízdu, aby zautočila. Oni se něčím mějí někam jinam, výborně. Pak zautočíme na ně. A slanečkovy hledačky vezmou tudy, ok. Kde máme toho joudu našeho? On tady někde bojuje, výborně. Oh, hezky, dobře. Tak, jízda tady funguje. Paráda, paráda. Kde mám ty regimenty oslabený? Tomuhle to dáme. Oni what the co to je, ty vole? Oni tady stojí a šuměj. Ježišmarja, to je normálně. A zase jsou vole v úzký koloně. Okej. Ty psi zdrhají, ano, to je v pořádku, to bylo tak nějak očekáváno. Já se jich chci stejně zbavit časem. Potřebujeme podpořit pravé křídlo. A, takže sem, šup tam s tím. Dělejte krvelační. Dobrá. Tak, tak. Kdo tady dostává? Splozenci dostávají na kokos. Zdrněte, oni to nedávají, oni mají šajze zbroj. Tak, útok, útok, útok. Dobrý. To už by mělo být v pohodě. Těle dostali strašně na frak tam. A potřebujeme dodělat ty zbytky. Co nejvíc těch sviňůch zabít. Aspoň něco sejmout. Dobrá. Tohle, co to je? Kdo to je? Carská stráž. Tohle taky sejmy. No, krásný. Úžasný. Končíme bitvu. Dobrá, no ty příkazy obloukem jsou furt špatný. Ty příkazy obloukem jsou furt úplně šílený. To bylo už ve dvojce, byly takový dost nefunkční v tom ohledu, že oni při tom oblouku se kolikrát zastavili a trvalo jim strašně dlouho, než se zase rozjeli do útoku, takže to bylo dost pitomý. A jsme vymlátili v podstatě celou armádu. Ale tady je to ještě tragičtější, tady navíc se, já nevím proč, ten regiment má nějaký postavení, je nějakým způsobem jako sformovaný a to postavení si má držet. Jo, jenom za předpokladu, že třeba zrovna bude stát někde, kam se nemůže takovým způsobem roztáhnout, tak tam půjde do užšího postavení nějakého. Ok, dobrý, beru. Ale když projíždí někam, nebo jede někam, nebo se přesune z bodu A do bodu B, tak si furt drží to své postavení.
Tady ne, prostě. V té trojce ne. V té trojce mu dáte útok tím obloukem a on najednou z postavení, kdy je jako roztáhlej a má jedna řada má třeba, já nevím, 20 nebo 10 vojáků, tak najednou při tom oblouku se stáhne do postavení, kdy jedna řada má třeba 4 vojáky. Nebo 5 vojáků. Z nějaký, nevím, proč to dělá. Ale ve dvojce to nebylo. Dělá to tady trojka hlavně, no. Jo, mu to vrátilo ty lučišníky, jo? To je zajímavé, že je to vrací, já myslím, že to zabije, to jsem si nevšiml. Já jsem měl nějaký takový jako... pocit, že... Že ty lučišníky to zabije, no tak nic. my naverbujeme někoho místo těch... těch prasopsů, válečných psů chaosu. Oni jsou špatní, ale... vezmeme asi cínčovi řvouny. Tak. Ty splozence tady, ty nejsou moc dobří, no. Nebo můžeme něco naverbovat rychle? Ty masopsy nejsou špatní. 95 rychlost, 30 zbroj, 48 útok zblízka, 65 síla zbraně. 60 síla zbraně, zbroj 20. No cínčovi řvouni jsou v každém ohledu horší teda. Kromě toho, že lítají a mají výhodu proti velkým. Přemýšlím, jestli si je nechat. Vyzkoušíme, no, tak uvidíme. Tak dobrá, co ještě tady máme? Ještě bodíky rozdělíme. No teď mi zautočili konečně na agenta, mi zranili tady tohodle. OK. Dobrá. Dobrá, já jsem si minule stěžoval, že mi neutočí na agenty, tak konečně najednou zautočili. Tady máme tohodle, ten by mohl tady dělat, zabít tyhle agenty třeba, ano, výborně, další zabit, úkladná vražda, nice. Tak, my doplňujeme jednotky ještě, já jsem mohl teda možná vyhodit ty maronéry. Slanešovi, ty taky nejsou úplně úžasný. Teď bychom teoreticky mohli zabít tohodle, ale my se tam nedostaneme asi. Nuglovi nositelé zkázy. Uvidíme, kam zautočí. No, co bychom zabili, ty jsi na ústupu, tak to je fajn. Stačí, když vyjedu. Bude stačit asi, kde je ten dosah toho sídla tady. Tady teoreticky. Můžeme být tady a uvidíme. Uvidíme. Jestli na nás zautočí. Jo, já mám furt tohle, na to dlabu, ale mě štve, že nemám nějaký větší, lepší schopnosti. Tohle máme nový, to je ukazovalo, to mají fakt rozbitý tohle to UI, kde ukazuje občas věci a občas ukazuje, no, tady není značka vůbec, že to tam je nový. Tohle je slušný, tyjo. No, jenže to ono to ukazuje, protože to je jedna zbraň, jo, a ono to ukazuje jako samý plusy, jenže už to neukazuje ten mínus, jo. Mi klesne, jo. 600, jo. 600, ok, mám 600 síla zbraně. Dám si hull steel. Wow, budu mít 650, jo. Wow, jo, vlastně ne, 490, ok. Come on. To ne. Ach jo. Přidáme tady něco? Asi ne. Tady tělo určitě bych mohl mít asi lepší někde. Počkej, máme obrněné zamořené tělo. Tam dáme něco lepšího. Dobrá, tak vyrazíme teda do portálu tady. Asi není proč ztrácet tady čas, takže vstoupíme do říše krvavého boha. Tam už někdo je.
Morového pána, tam nikdo není. Jak dlouho tam jsou, do prčic? No, když vstoupíme do země Morového pána, tak budeme mít větší šanci, že uspějeme, protože tam ještě nikdo není, že jo? Tady už někdo je a bude mít nazbíraný určitě nějaký věci, tak vstoupíme sem. Já to tady neznám. U Nurgla teda. Tak uvidíme, o čem to tady je. Dobrá, hezký. Jak se za ně hraje? Ježíš Maria, OK. Tak teď si říkám, že asi na každou tu zónu toho démona by bylo dobrý se připravovat určitým způsobem. A zrovna na Nurgla asi chcete mít daný body do co nejmenších přirozených ztrát. Protože tady asi budou extrémní, takže wow, OK. To jsou taky ty věci, které se dozvíte, až to vyzkoušíte, no. Nebo leda si to někde přečtete, no, předtím. Dobrá, země Morového pána. Prčic, tady. Projdi se zahradou zkázy a dostaň se do sídla Morového pána, poté vyzvy na souboj, jasně to víme, OK. Brodění se Nurglovými bažinami, vstup do Nurglovy říše a vystav se patogenům a morům, vůči kterým nejsou imunní ani nesmrtelní. Tvá armáda bude trpět přirozenými ztrátami a tak, abyste přežili, musíš využívat vhodná postavení a opatrně hospodařit s časem, který zde strávíš. Výlet po zahradách na různých místech v Nurglově, smrduté říši, ledej imunitu a další dary, neboť Nurgl je štědrý bůh. Než se budeš moc dostat k sídlu, musíš navštívit místo v zahradě morového boha a získat dar imunity. Než se budeš moc dostat k sídlu, musíš navštívit místo v zahradě morového boha, získat dar imunity. Ja. Nevítaní návštěvníci, nečeká tě tu žádné přelo. Vítání hlavné zástupy nerodlových démonů tě budou hledat. Připrav se na boj na zahnívajících bojištích, sužovaných magickými bouřemi, hrůzné panství. Říše chaosu není místo pro smrtelníky, dokonce i démoni se v říčích soupeřících chaosu, jo, ok, protloukají, jasně, kvíli, blablabla. Dobrá. No, já teď nic neudělám, bo. Tak jo. Nemůžeme, ten morim je asi tady k ničemu, co? No, to je všechno na nepatřící Nurglovým a tohle jsou všechno Nurglovy jednotky, tak tady by to bude asi k ničemu. Dobrá, uvidíme, co tenhle Jouda tady vymyslí. Pravděpodobně mi zautočí na tohle, cashby, uvidíme, doufám, že nezautočí sem. Jinak, kdo ještě? Ty ještě můžeš tady dělat, ale ty už si dole útočil úspěšně, takže teď máš smůlu. Zkusíme se projít sem, uvidíme, co tady je všechno za Joudy. Dobrý, tady je agentů normálně. To je krásný, to je cílů. Tady mi Jouda zautočil, nebo zautočil, on to obklíčil, ale já na něj útočím na jak se to jmenuje, černou straž. Takže na něj zautočíme zpět. Můžeme něco vzít, máme 2000, nemůžu vzít ani, já Nurglingy můžu vzít jedny, ok, cool, nice. Pyrrhovo vítězství, střední ztráty. No, nevím, jak s tímhle budeme mít jako střední ztráty, to se mi nelíbí. To je divný, střední ztráty. To si zautočíme. To se mi nelíbí. No, máme velkou početní převahu. Armáda rozmístěna teda. Pojďme to poslat vpřed. On by neměl mít snad žádný střelecký jednotky. Nějaký kouzla nebo něco, ale... Střelce jako, kde je okraj? Už tady, ok. Střelce jako takový asi ne. Takže to tam pošleme. Problém, že já úplně nevím, jak ty jednotky jsou rychlí, že jo, který... Jsou jak rychlí, tak... Jaký sranda. Musíme opatrně postupovat asi vpřed. Ty žáby tady už doskákaly. To je super. Tak a tady už se chystá k útoku. Takže jo, tady už to jede. Počkej, to je co tohle? To jsou Nurglingové, no tak vy zautočte, ok.
Vy zautočte. Snurglingové jsou tady, tak zautočte, uvidíme, jak to půjde. Vy se přesuňte sem, hle. To je kdo tohle? To jsou marodéři, ty to schytají asi brutálně tady, protože tihle joudové jsou pomalí strašně. Čekaj, uděláme to zase jednoduš. Ne, do prkínka. Takhle. Tak a zautočte. Výborně. Koho máme tady? Na kraji. Střelci, vy asi palte rovnou, ale vy tady na nic nečekejte. No. Kornovi krvelační, jak můžete asi zautočit rovnou. Dobrá, tady máme ještě ty dva Nurglingy. Ačkej, rozrušíme. A uděláme znovu, výborně, tak. Poslali to tam? Ne, nebo mě to tam neposlalo. Teď je to tam poslalo, okej. Okay. Vy zautočte s nima, žáby sem. Vy zautočte na ně, vy se rozestavte tady, roztáhnout pořádně, děkuju. A zbytek tak nějak přesouvejte, uvidíme. Mě tady útočí na bose. Vy mu běžte pomoct. Kde máme druhýho bose? Počkej, my máme nějaký kouzla. Tady musíme podpořit tuhle tu část. Takže vy sem. Vy sem, ano. Já bych měl mít dva hrdiny, ne? Ano. Ty zautoč na něho. Tak, jízda, sem projet, děkuju, zálohy před, jízda, do nich, zad, skvěle, letectvo, pryč, kde máme ty, Jeden regiment je v čoudu, nebo co? Asi jo, jeden regiment mi vybili. Ha, zvláštní, ok. Dobrá, tak vy sem. Co tady máme dál? Vy to zkuste obejít nějak. Kornovi krvelační, ty jsou z naší armády, já jsem si chtěl šetřit, já jsem to chtěl hlavně poslat tu posádku, aby bojovala. Tady to probíhá jak? Tady to probíhá, že jsou mouchy, že jsou mrtví. Výborně. Tak, vy útočte na ně, krvelační. Vy tady nemáte úplně moc kam chodit. A tady máme útok zblízka, tady podpoříme tohle z toho. Vy zautočte zezadu na ně, Tak. Výborně. Kde máme toho kouzelníka? Ne, jsem chtěl podpořit tyhle, jestli spíš. Nevadí. Kdo to je? Co Sladešovi marodéři, no. Dělejte. Mouchy jsou dobrý. Vy zlítněte a zautočte na ně. Mouchy. Zlítněte a zatočte na ně. Krvelační nám tady spí. Ale to vůbec nevadí. Se potřebuji dostat k tomuhle šmejdovi. Můžete vypadnout? Můžete nějak vypadnout? Všechny tyhle jednotky můžete jít dopryč.
Ať se tam může dostat ten náš bosák a zabít ho. A myslím, že už je dobojováno. Už zrychlíme pořádně. Tady trošku tohle křídlo ještě je na tom blbě, ale... Ale už se to rozpadá, výborně. Rozhodné vítězství, krásný. Tak jo. No a co, nevím, co to bylo zase za předpověď. No a ty mi vybili, ty bláho. Jak ty tam zemřeli, to ani nevím. Ty zemřou vždycky tak rychle, když se jim nevěnujete. Ty zuřivci, oni jsou dobrý docela. Na ty fakt jako útoky dozad, jo. Oni nemůžou bojovat napřímo. Prostě typická lehká jízda, nebo tady v tomto případě letectvo. Oni ale jako absolutně nemůžou bojovat s někým jako napřímo. Musí vždycky jenom dozad a jenom chvilku, nemůžou tam zůstat moc dlouho. No, takže... Jo, no, jsem přišel o ty létavce, no. To byla jeho armáda, tak mu koupím něco jiného, když tak. Jsme vyhráli teda. A... Dáme mu toho kolosa. Ještě má jeden bod, okej. Okay. Kornvůz, bestie, krvežíznivce, masopsy, válečné psy, dáme tohlensto. Válečníky asi, anebo jeho podpoříme teďka taky trochu. No a jemu dáme co? Můžu ty masopsy, něco lítajícího, ty bláho, já mu to možná koupím znova. Ale nevím, jestli ty cínčovy budou dobrý. Řvouni jsem zatím neměl možnost osvědčit. Kornu vůz. Tak zkusíme ten vůz. Tři kola, ty bláho. To je drahý, ale na udržování je to drahý, to je zbytečně moc drahý tady pro tuhle armádu. Tam měla být jenom taková lehce jako doplňková, řekněme. Hele, já ti koupím tohodle joudu. A koupíme ti tohodle joudu. Tahle armáda měla doplňovat sídla a bránit sídla a ne sama někde jako chodit a bojovat. Dobrá, my jsme tady připraveni k nějakému boji, ale máme brutál, už začínáme mít jako zajímavý ztráty, takže to se mi nelíbí. To jsou stejné armády, to jsou úplně stejné armády. To je masakr, ty jo, okay. Pojďme sem. A táborové postavení doplnit a pak zautočit. Se nedá si nic moc dělat teďka v tomhle případě. Pozbírat nějaký poklady. Jdeme dál. Oh, Sladešovi svůdníci, nebo svůdci získali duši tu Kornovu, tak ještě že jsem tam nešel, to bych měl smůlu už. Takže ty získali Kornovu duši, ty bláho, a už jim zbývá jenom jedna. A je masakr. Dobrá, tak jo, tady to máme teda nějak, tady se to doplňuje. My jdeme zautočit tímhle na ně. Pěrhovo vítězství, střední ztráty, oh my god. Kurňa, ani aspoň dva nurglingy, kdybych mohl jim sebrat, ale ne. Tyhle jsou jak silný. Vůbec nevím tyhle z ty joudy, a tyhle jsou jiný. To jsou střelci vlastně, mají dvě střely. Okay. Tyhle ty mají útok zblízka, nějakou sílu zbraně 48, nejsou špatný, ale nejsou nějaký extra silný. Zbroj mají slabou, obrana zblízka 34, to je slušná, ty ho překvapivě. Uči. OK, máme lepší. OK, tady je zase tak velký. OK, dobrá. Nurglingové to jsou úplně šajze, to víme. A... Tyhle jsou lepší, to jsou lepší, to je lepší verze tohohle. Okay. A tyhle z ty obludy? Drtič duší. To je dělostřelectvo, what the fuck? Okay. Vezmeme tohohle joudu. A tohle co jsou morojezdci. A jízda těžká. Si, dobrá. Co bych, jo, o ty nejslabší články bych přišel, jasně. Dobrá, ale tak uvidíme, no, jdeme na to. Rozestaveno se stejně vlevo letectvo, vpravo jízda, uprostřed pěchota. Jízdu už máme slabší o něco, ale to tady bude bojovat proti jejich jízdě a jejich letectvu. To naše letectvo bude mít za úkol si poradit možná s těma drtičema duší.
otázka, jak moc se jim to bude dařit. Minimálně je zaměstnat asi. Rozhodně bych tam mohl poslat obětovat tohle, ty Nurglovy zuřivce, to by tam nebylo marný asi. Ti moji moroví trubci by se tam asi mohli s nima poměřovat nějak. To zase jako asi jo. Vy musíte jít trošku pomalej, což já to musím kontrolovat ten pohyb, protože oni jsou dost... No jo, moravě se poslali po svým pravým křídle. Tak uvidíme. To je hrozný, každý má jinou rychlost. Některý ty armády, třeba v rámci, já nevím, říše nebo elfu, jak jsme hráli, tak tam je to ještě v pohodě, ty mají ještě docela jako dobrou rychlost, jo, ale... Oši. Tak, šup. Tady ti lesi mají fakt jinou rychlost. Nesnáším útok proti dělostřelectvu. To je tak šílený. Kam máte jít? Asi sem, že jo? Dobrý. Byste měli být v dosazích. Nurglingové. Vy můžete pálit na ně. Kdo to je? Krvelační. OK. Ty bys mohl jít zautočit na toho jejich šmejda rovnou. Ty bys mohl přidat. A... Zatím tady buď, pak tě musím poslat do přímého útoku. Naše letectvo by mohlo už... Já zkusím nechat ty cínčovy řvouny tady. A ostatní pošleme sem. A jízdu... Co ty morojezdci, ty jsou silní docela. Což je blbý proti naší relativně lehké jízdě. Se úplně nemůžeme měřit. Musíme dopředu, protože tady nemáme moc šancí. Tady seš. Zkus zabít toho drtiče jednoho. Tady máme ještě. Hele, vy podporujte tady tohle. Ok. Pauza. Tak. Výborně. Kde mají další ty drtiče? Oni šli sem se schovat. Ty kráso, to jsou šmejdi, hele. Podívejte se na ně, na šmejdy jedny. Zuřivci, to jsou tihle. Vy zautočte na něho. A vy zautočte na ně, výborně. Vyjděte okamžitě na ně. Vy je třeba kryjte takhle, zkuste. Vy se vykašlete na tenhle útok a pojďte sem. A ty zautoč napřímo na ně a ty trošku s obloukem na ně. Může mi říct ten můj šmejt lítající, proč neútočí na toho jejich hrdinu, když jsem mu to zadal? Princi? Ty jsi prd princ? Je v tom chaos tady trošku, ale... Je to bitva chaosu. Tými krvelační tady dostávají trošku na kokos. Zkuste se stáhnout. Tady máme tři regimenty zbytečně na tohle. Tenhle regiment tady bojuje s tímhle, mohl by se přesunout. Bojovat, co to je? Moroví trubci. Tak, na ně. Výborně. Co to je tohle? Nemůže se pohybovat. Ano, to je krásný.
jeden regiment, který se nemůže pohybovat. Třeba tenhle, proč ne? Jenže já potřebuji tady pomoct extrémně, extrémně moc tady. Šup sem. Vy se postaráte o ně. Můj boss. Druhej boss. Dělej, vole, tady nestůj. Tady jsi k ničemu. Jedem. Jedem, kámo. Jedem. Jedem. Tady. Proč můj šéf bojuje až tady? Potřebujeme stáhnout tyhle sty. Oni se nemůžou stáhnout. Tak vás stáhneme takhle. Ty morový už taky jo, tady to levý křídlo je docela špatný. Levý křídlo je na tom špatně. Kdo to tady na nás šel? Nurglova bestie. Pojďte zautočit na Nurglovu bestii. Koho tady máme? Střelce, máte munici ještě? Máte munici. Tyhle, palte. Na koho? Na tohle šmejda. Pojďme na něj. Slanešovi marodéři. Pojďte taky, na splozence. Cínčovi modré hrůzy. Máte munici? Nemáte. OK, tak táhněte někam do prčic, protože vás tady fakt nepotřebuju. Slanešovi hledačky. Obějte to, okamžitě. Ale. Kde máme psiska? Vy se taky nudíte. Ty krása, tady se každý nudí jako. Co to je tohle? Dělej. Kornovi. Ty vylez. Ty tam nemáš co bejt. Už. Vy taky vylezte. Jesus, ty jsou zničený. V pořádku, to mi nevadí. Ty sem. A do nich. A do nich. Zdrhejte. Ne. Ty se tady nuděj. Ano. Kdo to je? Vole, stokrát vám se dal rozkaz ustoupit. Oh my god. Oni se tam furt vracejí do toho boje. Tyhle sty. Nemám toho druhého joudu tady. Ty drtiče duší jsou strašně silný. Jo. To jsou moje lítavci? Ale, vás už jsem poslal třikrát do pryč, ale. Co tam děláte? Au, splozenci jsou tady furt? Vždycky jedna jednotka. Kterou tam nechám. Slanešovy hledačky, vy tam taky nemáte co dělat. Holy moly. Můžeme to už ukončit tohle? Ty psi se tam zase vracejí z nějakého důvodu. No hura. Nejhorší je na to, že já nevěřím těm jednotkám, že útočí na to, co mají útočit. Pyrrhovo vítězství, no ty bláho, to byly ztráty pitomí. Hrdinové jsou zmasakrovaný trochu. Já jsem přišel o ty Cínčovi. Já jsem vojně přišel. A i o ty Zuřivce, co děláš srandu. Oh my god. Tak ty jsou fakt. Ale to je přesně ten problém, tyhle. Já je třikrát pošlu pryč. A oni se tam třikrát vrátí do toho boje. To je přesně ten problém. Prčic. Ach jo. Můžeme hodit postavení, můžeme něco naverbovat, protože tohle je fakt, já nevím. Takže jsem přišel v podstatě o letectvo teďka. Jo. A nevím, jestli je verbovat znova, jestli má smysl.
Což o to, ono to jako není špatný. Ty vozy bych dal, ale to jsou tři kola, já tady tři kola nebudu zevlovat, že jo. Nebo prostě tam hodíme pěchotu, halapartny. Nemáme něco... Jsou tihle dobří? 25 obrana, 79 velení, 32 útok zblízka. Jako těhle jsou sakra dobří, jen jsou pomalí, no. Nurglova bestie. Můžeme dát jednu Nurglovu bestii. A... Jo, jako tohle by se mi líbilo, ta svatyně nebo lepka, no, to by bylo super, ale tři kola tady nemůžu být teďka. A morové ropuchy... Ty nejsou špatný, ale úplně zase tak se mi extrémně neosvědčily. Takže co se jízdy týče, já mám teďka Slanešovy hledačky a Kornovy masopsy. Počkej, budu tady tři kola, já tady budu dvě kola. Asi pravděpodobně. Dvě kola tady nejspíš budeme teďka. Takže vezmeme... Pěchota je, z pěchotního hlediska je to asi dobrý, no, ta jízda. Jízda teda masopsy a Slanešovy hledačky, letectvo, už jenom tyhle ty... Já je furt mám rád ty zuřivce, ale... Je to relativně slabota, no. Vezmeme Kornovy válečníky s halapartnama. Budou dobrý proti nějakým těm velkým obludám, proti ním asi nemáme teďka aktuálně žádnou extrémní obranu, nebo spíš útok. Dobrá, tak pro dnešek to bude všechno, já si tady rozdělím ještě pár bodníků a tím to zakončíme. Takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Total War Warhammer 3 a zašlo let's play za Prince Demonu a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.